Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho týdenního vlogu Bando. My jsme tenhle týden začali úplně superovou věcí a to, že jsme dovybrali úplně poslední detaily do našeho nového pražského bytu, takže teď už je to finálně všechno potvrzený. Byli jsme se podívat na sedačkách, pak na různých světlech. Vybrali jsme konkrétní skříňky do celého vlastně bytu, včetně toho, z jakého to bude materiálu, jaký tam budou nějaký, my tomu doma říkáme Wi-Fi kundace, ale ono se tomu asi říká vychytávky, takže tohle je hotový. A já budu vyrážet do studia, protože tam budeme mít společný natáčení. Tak už jsem ve studiu, nastaly nějaký drobný změny, takže jsem si tenhle ten týden musel trošku přeplánovat. Každopádně poprvé mě k jídlu přišly krabičky, tak jedu hnedka vyzkoušet. Snídaně teda, tak to je hodně zeleniny s míchanýma vajíčkama, ale kámo, já nejsem zvyklý jíst více jak dvě míchaný vajíčka, tady vypadají se třeba 4. No a pak jsem si koupil oběd, ten mám ještě schovaný, tak jsem na to zvědavý, protože věřím, že mi to pomůže v nějakém konzistentním jídle. Hlavně mi to ušetří spoustu času, ale i peněz, který pak budu moct dál věnovat do tvorby, do videí, protože vaření zabere podobně času, jako třeba nějaký jednodušší videjko. No, já se jdu najíst, protože za 2 hodinky přijde vidrail a ještě se musím dodělat nějaký scénář. Už mi dorazil vidrail, dámy a pánové. Čaute lidi, jsem tady zase. Normálně já už bych si to mohl udělat, že místečko. No každopádně, my s vidrailem už máme natočený, dá se říct, 2 videjka, teďka čekáme. Deja vu zase, mám pocit, že vždycky tady sedím na tom gauči, když děláš to samý video. Jo, ale tentokrát jsem chtěl říct, že jsme si objednali jídlo, takže máme obědovou pauzu. Jo, máme změnu vlastně, máme obědovou pauzu. No a ty jsi přinesl nějakou krabici. A to není asi dobrý plovu. A tak vy se nedozvíte, co to je, nebo kde se to dozvědí? U mě ve videu. Zítra nebo v pátek budu vydávat to video. No tak to už je venku. Já se ještě podívat, videjko se Stejkem, dejte tam. Ne, ještě počkejte, dokoukejte tohle video. No samozřejmě, ale potom tam přijďte a napište sem od Stejka z vlogu, abych věděl, dostanete srdíčka na komenty. Oho, ano. Co je to pořádně přes držku? Já už jsem zase naladěný na to video, co jsme točili. Ty. A na to... Dneska to ale jde dobře, tyhle, baví mě to. Ještě nás čekají a tři videa. Jakoby 3, no, ještě 2 ke mně, jedno k tobě. Dnešek bude docela nabitý, dámy a pane, co vám budu povídat. Každopádně teď si dáme teda svou pauzičku na jídlo. Dělat jakože content nebo točit prostě třeba 4 nebo 5 videí jako za den, ve kterým na každém musíš jako předat vlastně ten jako nějaký no, výkon. A hlavně hodinu tam mluvíš. No, to je jako hardcore, ono se to nezdá. Každý video skoro hodina. Jako je fakt. Jakože není to, kámo, dělání v dolech, jo, jakože no. Nebudu ze sebe dělat, že ale je to jakoby, podle mě těžší, než se zdá. Jako zkuste si hodinu v kuse mluvit a pak si říct, čtvrtinu práce mám za mnou. Je to docela prdel občas, jako. Ale zase jako, jo, přesně jak říkáš, není to makání v uranových dolech, jo. Hlavně když tě to baví dělat, tak to jde samo, kámo. Přesně. A když tady máš někoho tak skvěle, jak je Adam. Ježiš, děkuju, a hlavně Kuba i Kubínek, podívejte se na něj. Já se až to vypnu přeblav, nevím. Uvolníme to napětí tady. Jesus. Ten ti nepomůže. Tak, máme natočený další videjko, respektive dá se říct skoro další 2, takže dneska už máme za sebou 4 videjka. Ještě jdeme točit jednu ke mně, ouuu. Oh. A já už se třeba dozvím, co je v té krabici. Ne. What's in the box? What's in the box? No, každopádně, teď jsme natočili, to vám prozradím, takový strašidelný videjko, který ale vyjde až v průběhu prosince. S vidrilem jsme se na něm oba úplně mega vypsychovali, ty vole. A já, jelikož mám studio podzemí ve sklepení a už je tma, tak já dneska sám neodejdu. Adame, počkáš na mě, až tady všechno dodělám a pak ty vole, půjdeme spolu. Budeš tady čekat, až budu 2 hodiny střílet video. Ne. A Adam jenom, kurva, Stejku, už dělej. Já už musím domů, Stejku. Prej, nepůjdeš domů, dokud to neudělám. Takže jdem na další videjko. Jsem mikrofonist, já si je chci pořídit tyhle. Jsou skvělý, kámo. To je ta 2, ne? Jo. Takže jsou fajn. Ty průhledný jsou 2. Jo, já myslím, že má právě i Matem a ten má 1 a říká super skvělý. Jo, všechny, kámo, tak jako. Takže podle mě bude DJI dropovat nějaký nový mikrofony právě. Takže mám počkat ještě? Jo, jakože bude to tamhle měsíc, takže ti dám vědět. Tak z takový přípravy předtím, než se jde natáčet, ještě pak hodíme světla. Kamera action, víte jak to chodí. Přesně. Adam dostal ode mě dáreček. Ty taky dostane dáreček. O, děkuji. A možná si bude hodný. Ty taky dostaneš dáreček. A já, to není dáreček, to je povinnost. Proto si se zvu furt youtubery. Zkus si to dát tady někde za tričko. Jako takhle? Ne, takhle ne. Takhle ne, ani takhle, ježiš, ale co to je? Testovat zvuk, byl pozdní večer 1. máj, večerní maj byl lásky čas, hrličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. To je maj, to je jediná básnička, kterou umím. Tak když jsme se narodili oba v maji, že jo, to musí mě každý, kdo se narodil v květnu. Teď se tím jak vesnídaní snovou, ty, jak to tady mám. Nevím, proč jsem řekl vesnídaní snovou, a to je jedno. Nebyl, oni mě tam zvali, ale jelikož se to natáčí hrozně brzo ráno, abych musel jít z Pardubice, tak jsem řekl, že ne. Je to dobré, Adame? Je to skvělé. Výborně. Máme úterý a můj rozpis vánočních videí se začíná pomaličku plnit. Já
vám to nechci úplně moc prozrazovat, ať máte taky nějaký překvapení, ale už teď jsem si na příští týden domluvil další hosty. S tím, že jsme si domluvili i další hosty na podcast. Pando, pomaličku už se blíží Vánoce, no docela rychle. Každopádně já tady pro vás mám super tip na vánoční dárek. Chcete vysněnou all inclusive dovolenou na Maledivách pro dva zdarma? No, o tom se tady za chviličku ještě pobavíme. Každopádně z loňska si určitě můžete pamatovat, že jsem vám ukazoval tuhle tu herní dárkovou sadu pro páry Jsme spolu. A oni letos ještě víc vypimpili. No a pokud v páru ještě nejste, tak tady je nová sada party her, která se vám bude hodně líbit. Každopádně mrkneme se, co tahle ta dárková sada obsahuje. Úplně novým designu jsou tady například hry Pravda nebo Úkol Spicy Edition a Mluvíme spolu druhá edice. Pokud jste se někdy chtěli odvázat, jsou tady hodně zajímavé otázky a nebo taky spicy úkoly. Upřímně nevím, jestli by Marta ocenila, kdybych jí minutu dělal twerk. Ohledně druhé edice Mluvíme spolu, tak tam jsou otázky navržené tak, abyste se s partnerem třeba ještě víc zblížili a dozvěděli jste se, co třeba ještě nevíte, nebo se na to bojíte zeptat. Pak jsou tady dvě stírací hry Date and Bed Ideas a úplná novinka Rychlovky. Date and Bed Ideas jsou stírací karty na doma, do postele nebo třeba venku. A když je setřete, tak tam jsou zajímavé aktivity, kdy si můžete třeba s partnerem, partnerkou zajímavě zpestřit odpoledne nebo večer a vyhnout se nudě. Jsou tam opravdu různý typy úkolů, takže se tím můžete určitě inspirovat. Pak, jak jsem říkal, v této bestseller sadě Jsme spolu jsou i Rychlovky. Ty tady teda úplně stírat nebudu, protože to jsou takový intimnější párový scénáře. Je to tam od různých něžností až po totální experimenty. Nicméně tady třeba masážní salon, obtížnost 3 z 5. No ale aby to nebyly jenom párový hry, tak tahle sada taky obsahuje jednu party hru. Konkrétně to tahle hra 100 párů jsme se zeptali, kterou my s Martou úplně milujeme a vždycky, když někam jedeme za kámošema, tak ji bereme sebou. Je to desková hra, kde vlastně vy zjišťujete, jak to mají jiný páry, ženský nebo muži a hádáte nejčastější odpovědi. Nebo je tady úplná novinka 6 v jednom sada party her. Kámo, nikdy jsem, King's Cup nebo vypínák. Kámo, za vypínák vám určitě vaši kamarádi poděkujou. Ohledně toho vypínáku, ta hra vypadá opravdu zajímavě. Dokonce tady je i rozšíření. Hele, za mě ta bestseller sada naprostá pecka, navíc když je tam tolik her a navíc teďka je tam ještě 40% sleva na celou tu bestseller sadu. Ta není s žádným slevovým kódem, prostě tam v tuhle chvíli můžete nakoupit tuhle bestseller sadu se 40% slevou a když zadáte kód STEAK, tak máte dokonce týdne i dopravu zdarma. Hele, za mě super dárek, ať už pro partnera nebo partnerku, protože po tomhle tom ve vztahu už nebudete mít žádný nudný chvilky. Nebo si můžete pořídit tuhle sadu party her a na každý akci budete za totálního krále. Jo a ohledně těch Malediv, jo, tak ta soutěž probíhá na webu Jsme spolu, který je v popisku videa by the way. A tam to ani dokonce není podmíněný tím, že si bestseller sadu musíte pořídit. Stačí, když na jejich stránky zadáte svůj e-mail a už jste ve slosování. Tak se určitě nezapomeňte podívat do popisku videa na Jsme spolu a Vánoce máte vyřešený. Bando, vypadá to na konec světa. YouTubeři se bouří, beauty influencerky si hledají práci. Nebo aspoň tak, podle mýho feedu teďka na Instagramu to tak vypadá. Protože Rada pro rozhlasový a televizní vysílání, už se to možná zaznamenali, vydalo nějakou zprávu, že se všichni influenceři musí někam registrovat a že hrozně moc lidí, který i já znám a povídám si s nimi, tak úplně psají do storyče, kámo, to znamená, že nám budou diktovat, co budeme říkat a další takovýhle pičoviny. Hele, ne. Nebo takhle, nevím, vole, stát se to může. Každopádně, jenom si to tady s váma chci trošku shrnout. Já normálně zprávy ve výplogu nerozebírám, ale tohle, co se mě upřímně dostýká, tak jsem influencer, že jo, a youtuber. Takže si to pojďme jenom rychle shrnout. Já si tady jenom vypůjčím shrnutí ze světa influencerů. Tak vidíte, že tady je to, co jsem vám vlastně říkal. Tady už na to reaguje ministr na Twitteru a chce vysvětlení, proč o tom nevěděl. Tady je tiskovka, kde zdůrazňuje, že povinnost registrace se rozhodně nevztahuje na tvůrce. Takže podle mě se to má spíš asi vztahovat na platformy. No ale tady už zase píše, že ty, co vydělávají peníze, se registrovat musí. Spousta lidí si myslí, že to je konec toho YouTube, jak ho známe. Já si to nemyslím teda. Podle mě je to hovadina, aby nám někdo rozkazoval, co můžeme a co nemůžeme. Každopádně za mě je taky blbost se někde jako registrovat. Proč prostě? Někdo tam vtipně napsal, že pokud se teda influenceři a youtubeři musí registrovat, tak jestli jim pak bude vyplácena nějaká část koncesionářských poplatků třeba. To si nemyslím, že bude. Ale jak to vidím já, pokud se dívá nějaký youtuber influencer, který si vydělává třeba jenom pár stovek tím, že natáčí nějaký videa na YouTube, a nebo už je taky velký, hele, teď bude nejlepší vzít si popcorn,
chvilku si to užít, jak si to kluci vlastně domluví mezi sebou, jak to bude. No a když hold po nás budou chtít nějakou registraci, tak to uděláme. Já myslím, že na Slovensku tohle to už je, ne? Rok, dva roky, že už tam něco takového je. A nevím, hele, bratři Slováci, hodně jich teda utíká do Prahy, ale můžu se zeptat, zaznamenali jste tam nějaký rozdíl, co můžete a co nemůžete? Takhle, můj názor je ten, že se to registruje z jednoho jediného důvodu. Tam je napsaný, že nějaká ochrana dětí. Tohle to není myšlený contentem, ale je to myšlený product placementem, aspoň tak to chápu já, neboli placenýma spolupracema. Protože děti občas nedokážou rozlišit to, když má někdo nějakou spolupráci, že to je spolupráce, že to není neoznačená reklama. A jsou tady hrozně velký holky, influencerky, primárně na Instagramu, který prostě žádnou spolupráci, nebo fakt jako minimálně je označujou. To znamená, neoznačujou splacenou spolupráci, jsou to známí influencerky. A podle mě tohle je ten důvod, proč se to vlastně dělá. Že to je jenom to, aby, jak se tady mohli vidět na začátku mýho týdenního vlogu, product placement, placená spolupráce, něco takového. Prostě když máte spolupráci, tak se to tam objeví. Za mě to je asi ten jediný důvod, proč si myslím, že tohle to vzniklo. Takže pro nás, influencery a youtubery, který označují normálně placenou spolupráci, tak jak se má, se vůbec nic nezmění. Změní se to vlastně jenom pro ty, kteří to mají jakoby na tajňáka. No. Za druhý jsou tam ale nějaké věci, u kterých si nejsem úplně jistý, protože mám tam registrovat sebe jako Stejka, jako YouTube kanál, nebo sebe jako Jakuba Steklýho, anebo když si třeba založím nový YouTubeový kanál, kde plácnu, budu hrát hry a budu se tam jmenovat Masíčko. Mám si zaregistrovat znova u toho RRTV, té rady pro televizní a rozhlasové vysílání. Když máme podcast Hypecast, musí tam být taky zaregistrovaný, nebo ne? To mě zajímá, jak to má být třeba u tohohle. Ale určitě si nemyslím, že to je nějaký konec YouTube, konec influencerů, Evropská unie nebo vláda nám bude říkat, co můžeme a nemůžeme točit. Vy youtubeři to víte, vy co třeba nenatačíte na YouTube, on vám YouTube moc dobře jako řekne, co můžete a co nemůžete točit, protože vás za to pak strajkuje, banuje. Když pak si dáte práci s nějakým videem, který ten YouTube i jako mu dá shadow ban, to znamená, že to není zabanovaný, ale nikomu to neukáže, ani z těch, co mají odběr nebo zvoneček, tak ono se to takhle jako vyselektuje víceméně samo. Takže to už tady YouTube zaved před 5, 6, 7 lety, to tady už je dávno. Jiný sociální sítě to dělají taky, Instagram ohledně storíček nebo pevných postů to taky dost často strajkuje, pokud nejste teda prsatá ženská, to vám pak dovolí všechno. Takže můj osobní pohled na tohle, že vůbec nic se nezmění, ale já nejsem prorok. Kdo ví, třeba za rok budeme muset mít všichni schrbený záda a budeme muset na slovo poslouchat, pokud budeme chtít něco natočit. Se ale na strička stejčka nepřijdou. Vezmu si knír a nikdo mě nepozná. No, tak to jsem vám chtěl sdělit jenom tuhletu novinku, co teďka bují ve světě influencerů a ve světě youtuberů, že je to docela velká věc. I když si myslím, že to vůbec nic neudělá a nic to nezmění. Máme čtvrtek, dneska mám takový servisový den, protože Mercedes si hlásil nějaký servis a ohledně Bavoráka, tak konečně už tam můžu dát zimní kola. Jo, já vím, jsem hamba. Každopádně taková zajímavost, jo. Nebo co mě teda mile překvapilo. Jak když jsem tady byl minule, na, myslím, že na letňáky, tak jsem pak chtěl někam odjet a oni úplně, že kdybych příště chtěl třeba pracovat tady, tak oni tady mají speciální místo, kam si můžu zalíst a můžu si tady prostě pracovat a čekat, až se mi třeba vymění ty kola. Tak jsem to dneska využil a je to hustý, no. Tady mám úplně celý patro pro sebe, nikdo tady není. Myslím si, že to moc lidí ani asi nevyužívá. Tak si tady snídám, zároveň jsem si vzal noťas, abych dělal week vlog. Vybral jsem si teda pohovku, ale přemýšlím, že se možná přesunu sem, že se tady bude pracovat líp. Je tady otevřený bar. Že si můžu vzít cokoliv. No, jeden džusík už jsem si nabídnul, myslím, že mi to stačí. Ale je to takový hrozně milý a hrozně hezký, no, že si se můžu takhle zajít a něco tady dělat a zároveň tady koukám na servis, takže i vlastně vidím, co se děje. No, to jsem vám chtěl ukázat, protože mě to přišlo zajímavý, jelikož jsem se s tímhle si nikdy nesetkal, tak já jsem předtím měl vlastně oktávku a nevím, jestli ve Škodovce taky měli nějaký takovýhle prostor, ale jdu si dojít svůj kotič a vrhnu se na videa. Prosím tě, ty ses tady teďka rozzářil jako měsíček nad hnojem, co pak ti přišlo konečně? Měsíček nad hnojem, já jsem nejdřív teda chtěl ještě zapnout tyhle světla. Kámo, ty mě točí ze zora, já nemám čepiců. Ale každý už si na to zvyknul. Ale nemusíme ozařovat. No, zatím můžeš lidem ukázat, co jdeme točit. Málo toho nebude. Pět balíků. Co jsem chtěl ukázat, kámo? Už mi přišly nový půl litry. Já jsem úplně nadšenej, chci je vidět, protože já jsem je viděl samozřejmě na návrhu, když jsme je vymýšleli, ale nikdy jsem je neviděl naživo. Oh. Takže tohle je poprvé, co ho fakt vidíš, jo? Kámo, za mě úplně dokonalej. Kámo, i na kameru vypadá božský. Ježiš, to je skvělý. Ty krása. Vidíš, jak je vypadá hustáckej? Tak ten je úplně boží, tyjo. Kolik kousků? Limitovaný. Ale ještě nejsem to stihl poprvé ukázat ve videu jako fyzicky, tak už je třeba třetina pryč. Okay. Druhýho týdne. Takže
Ilgiku máme teďka úplně nový půl litry, jich asi přes 300 lehce. Jakou ty půl litry vypadají mega. Kámo, to je gravírovaný na tom. Já mám jeden gravírovaný, ještě jako, který byl limitovaný pro rebely. Jak dlouho v něm máš tu vodu? 14 dní. Takhle, pít nebudu. Posledních. Ano, a to taky jako můžu dávat do myčky. Je to vlastně takhle komiksově dělaný a zároveň to mám i ke 12 letům na YouTube. Tady je čepica, YouTube button, stejček, tady že mám podcast, rebel vole, hej, to je úplně topový! Drží se dobře a on i dobře takhle vypadá z dálky, kámo. Tak tady je pro porovnání ten klasický. Tohle je vlastně, dá se říct, čtyřka, ale tady máte poctivý půl litros. Jo a by the way, k dispozici jsou oba, kdybyste si rozhodovali, jestli mléčnej takhle, anebo ten, ale ten je za mě úplně topovej. Já bych rozhodně do toho nového. Kámo, ježiš, ten je skvělej. Jdem to rozdělit a půjdeme natočit to temu. Se do toho, kámo, ani nechce, když vím, kolik toho je. Jo? Není toho málo, je to tak 30 kilo věcí. My jsme to nesli ve dvou do schodů. My jsme zadejchali. Ne, že bychom se normálně do těch schodů nezadejchali. A vůbec to není tím, že dneska dobírám antibiotika, že jo, takže jako... Ano, přesně, vůbec to není tím, že Libor je nemocný ještě. Dobrý, kámo. Marta je totiž taky nemocná, tak já doufám, že to nechytnu. Já to mám zaléčený, už dobrý. Tak Marta ne, asi ještě. Tak to jdeme rozdělit a jdeme natáčet. Tak, jedno video už máme natočený, Libor jsi odjel, potřeboval si něco řešit. Každopádně, já si tady ještě jedno videjko natočím. Akorát už nejsem pak moc nadšený, že v téhle sítmě pojedu domů. Pokud jste viděli nějaký videa, kde mluvíme o strašidelných věcech, tak tohle je to studio, kde se ozývají ty divný zvuky z chodby, ty vole. A podle mě, pokud by tady byl někdo, kdo věří na duchy, tak by tady i nějakýho našel. Já se nebudu zbytečně schýzovat, protože pak se akorát vybzíkám a bude to ještě horší a jdu natáčet. Tak jo, natočil jsem to, ale kámo, já si fakt myslím, že na mě reálně něco leze, protože dal jsem do toho všechnu energii a sílu, co jsem měl, video bude super, vyjde už zítra, ale teď jsem úplně zralej na to jít ležet. Celý den mě docela dost bolí hlava. Tak uvidíme, jak mě bude, protože o víkendu jsme měli jet na oslavu narozenin. Tak jo, bando, skvělý. Z mého oslavného víkendu je víkend ozdravný, nevím, co to je, ale rozjelo se mi to na plný obrátky. No, tak jsem si teda víkend nepředstavoval na druhou stranu. Věřím, že to do konce víkendu bude dobrý, že se nějak vyléčím. Když ne, tak doktorovi půjdu v pondělí. Aspoň můžu odpočívat a zároveň si ne, kámo, já už jsem si zase chtěl připravovat scénáře, vole. Kurva, aspoň na dva dny můžu vypnout. To je tak, když se vám vesmír snaží říct, že nemusíš tak spěchat na ty videa, aby v listopadu byly natočený snad na celý prosinec. No, tak asi zvolím takový mírnější tempíčko. Dobrý, já každopádně doufám, že jste si tenhle sem týdenní vlog užili. Já jo. Hlavně jsem fakt zvědavý, co jako do budoucna vymyslí ta rada rozhlasového televizního vysílání. Třeba to bude zábava ještě. No, každopádně mějte se krásně, dávejte na sebe bacha, uvidíme se zase příště a nezapomeňte se podívat do popisku videa. Ahoj.